Takže čau. Teď natáčíme tady naše první video a jdeme prostě tady tu budovu. Jo, je to Buddyho dům, to jméno je celkem takový, jakože prostě Buddy, to je takový zvláštní jméno. A musíme se dostat tady ty schody už se prostě pomalu rozpadají, takže asi to tam nebude úplně bezpečný, ale musíme se dostat přes tehle zámek. Je úplně nově daný a my chceme vyjít tady tím oknem. Takže jsme vevnitř, koupili jsme si lano a tady potom vylezeme. Takže dolů nejdu ani náhodou. Já ne. Jdem nejdřív tady. Ty vole, já se bojím. Tady je to. Opatrně, ať se tady něco nepropadne. Tohle baterka to snesí. To je nějaká samotka úplně. A v něm se hodnou, něco hnědý. Dobrý. Tady je to tam. Shit. Kámoši, my jsme dobrý. Tak si sundej. Chceš si je otřít nebo? Tam je ta podlaha docela blbá. Počkej, jsem to si nechoď tam radši. Počkej, vyfotíme si tady panoramu. Nejde tam. A já bych se chtěla podívat, jak je to prostě. To je jedno. Jdem tady. Jo, ale koukej. Přemýšlím o tom, že pod náma je ještě něco, jo? Třeba tak 10 metrů je pod náma ještě. A to je docela hluboko. A dalo by se to vylízt, ale máme tam to lano, že? A tak to teda vypadá. Tady jde. Bacha na ten prostředek. Radši díky, jestli ne. Jdem nahoru. Když mi se dlouho nechce.
Myslíš, že teď se budou držet? To je vždycky bylo. Já jsem dolů tak posraná. Nemám zavolat tý holce. Co toto? Můžeš zkusit. Jestli jako to jde nahoru. Já bych řekla, že jsem, že to vypadá, že to stabilní. Jako jo, ale tak koukej na to, že... No právě. Tak já ji asi zavolám. Jdeš první? OK, tak já jsem těžší, když tohle spadne se mnou na sebou. Jakmile by to jako v škole hned jako sleduju. Já mám úplně se mám šipky, že se dojde hejby do školy. Hej, asi můžeš taky. Oh my god. Tady je to okno. Ale tak to někdo pískl. Nějaký kokot. A to nebude vytvořit. Ani. Jo. Nevypadá to moc stabilně. Aha. Ještě tam máte tamhle. Jo. To máš zajímavou koupelnu, to není špatná, že to je takhle starý. Ach, možná nechoď za mnou takhle ještě. Já si říkám. Šupe to až moc. Už jsem to zachytil. Ty dveře tam jaký nevelké. Seru na vás, kámo, frajer tady napsal. A je. Co tady? Karin je. Souhlasím. Míšo, jestli se to s tebou propadne, tak letíš po 3 patra dolů. To je hodně velký adrenalin. Ty vole. Kámo, kdyby se tady natáčel horor, tak bude mít 5 hvězdiček z 5. Jeď. Mám jít já. Bacha, uprostřed je prask. A dostává to. Tady jsou myši. Bylo tady asi zajímavé. No, tak jsem asi radši ne. Tady asi podívá, aby mohla kočit. Co to? No kočka, no. Jdem tam.
No právě nepostrádám. Dobrý den zpátky, tady to je to. Co to dáme za papíry? Pokračujeme. 2004. Šitka, jsem ještě nebyla na světě. Já taky ne. To je 6 let starší než já, jo. Ale jde pokračovat. Ty vole, tak to je to místo na sebevraždu. Skočím tamhle. Někdo je dole, vypnu baterku. Já ji vypnu taky. Čekej. Kam dolů to bylo horší než nahoru. Že dolů ta cesta je horší než nahoru. Tak jsme byli, že to nejspíš nespadá, ty vole. Teď jsem došla, než jdeme ještě dolů. Co? Počkej, ale tady dolů to je, že... Jo, je tam stěna, víš, Právě. Právě, že si. Kámo, to nejde skvělý. Sračka. Asi bychom se... Já se svůj zapnu baterku. Počkej, nehybej se, ať ti to nepořád. Teď se poví. Dívej se doprava a doleva. Dobře, ale jakože. Počkej, čekej. No. Ber to. Ty seš, já to nemůžu brát. No tak jo, počkej. Mě volá někdo z Prahy. Vtefu. Jo, můžete na něj zavolat, jakože co dělá. Tady se nám byl koncentrát. Čtyři patra, 5 patr. Máš otevřenou ledvinku. Jo, zavřeš? Díky.
pana tady. Kam dveře? Komu to otírá? Tady se otírají ty vole. Hejte nás. Asi pryč. Kam bacha tam hledá tu věc? Shit, beru ti to. Nebo mám to. Takže tohle, tady v tomhle jsme byli. A to 5 pater, ještě dole. Bylo to mega. A tam kámo dole něco bylo asi, kámo, tam v nějakých tak dírách, tyjo, to bylo scary. Jsme radši zdrhli, hej.